všichni se asi shodneme na tom, že nejdůležitější jsou tady dnes opravdu ty děti. Každý na světě je vlastně důležitý. A vy jste to dokázali. Vy jste ovlivnili ten veřejný prostor, ovlivnili jste to, jak bude vypadat tady to nádraží. Mimochodem i tady to zastřešení, které nás teď kryje proti tomu sluníčku, to jsme vstavili také my, navrhovali jsme to také my, ale ta stěna, ta je jenom vaše. Takže vám za to strašně moc děkujeme. Všichni, kteří jste tady přišli, tak ty návrhy byly perfektní, ale museli jsme nakonec vybrat jenom dva. Já jsem sem přišel proto, ale jsem se vám chtěl osobně poděkovat tu i této stěně. Jsem tu hlavně a len kvůli vám. Tu se ukazuje, že vy jste stokrát důležitější jako my, kteří vytváráme len podmínky na to, aby se vám tu lepšie žilo, ale vy jste tí, kteří keď vytvoríte iniciativu a aktivitu, tak vy dokážete podstatně viac a tak toto má být. Takže ďakujem aj vám. Čo vás motivovalo k tomuto dielu? Mňa motivovala vlaková stanica. Ako dlho trval náčrt alebo námet? 2 až 3 vyučovacie hodiny výtvarnej výchovy. Čo vám povedali rodičia na toto dielo? No, boli prekvapení a sa im to páčilo. Čo plánujete do budúcnosti robiť? Neviem. A ja by som chcela asi dizajnérku. A ty? Ja by som chcela byť veľa lekárka. Pro tebe moc gratulujeme. Druhý dárek pro tebe. Užijte si to. Ta stěna je unikátní tím, že je vyrobená z použitých pneumatik osobních automobilů. Spočítali jsme, že na 1 m² potřebujeme 4 pneumatiky. A myslím si, že zrovna pro Slovensko je to ideální materiál, protože Slovensko patří k největším výrobcům osobních automobilů a chtěli jsme vrátit ty použité pneumatiky takto vlastně zpátky jim dát život. A přemýšleli jsme dlouhou dobu nad dobrým protihlukovým materiálem, protože nejčastěji se používá beton nebo hliník, ale mají takové možnosti estetického stvárnění. A my jsme chtěli dát lidem, architektům, projektantům, ale i v tomto případě třeba dětem, možnost, aby si oni sami vybrali to, jak ta stěna bude vypadat. Používáme návrat do 80. let, to jsou takzvané pixely, které se používaly v počítačové grafice, vlastně při prvních videohrách, asi si to pamatujeme. A zjistili jsme, že to je ideální možnost, jak vlastně se na tom může kdokoliv vyřádit a může si tam buď zvolit vlastní textový nápis nebo nějaký motiv. Takže myslíme si, že to má budoucnost, protože zhodneme se asi na tom, že protihlukové stěny jsou většinou nutné zlo, ne všichni jsou z toho nadšení a tak to my vlastně ukazujeme, že existuje i jiná cesta, že i protihluková stěna může mít design. Toto je krásný příklad nové doby 21. století, kdy aj děti participují na rozvoji města, aj keď maličkosťami. Myslím si, že to je budoucnost nielen Trenčína, ale budoucnost celého Slovenska a všetkých miest, kedy sa občania budú zapájať do toho, aby skrašľovali svoje mesto. A to, čo sa stalo teraz, že privátny sektor požiadal naše deti a tí skrašlili túto stenu, tak si myslím, že takto má vyzerať participácia a samozrejme aj taký vzťah k vlastnému mestu. Čiže som na to hrozne hrdý a tým deťom ďakujem. Je dobré, když se děti už v tak mladém věku dozví, že můžou ovlivňovat věci kolem nás, že můžou mít vliv na veřejné prostředí, takže proto ta motivace dá takovou možnost dětem. Boli jsme osloveni firmou, čo jsem byla teda velmi překvapena, lebo jsem vůbec nevěděla, co to obnáša. Pracovali děti 6., 7. a teda 5. ročníka. Dostali sme predlohy, také štvorčeky, čo najprv teda deti nevedeli, že čo s tým, ale pani učiteľky, ktorých učia výtvarnú, tak krásne im vysvetlili, že čo teda o čo ide. Trvalo to nejaký týždeň, kým sa to zrealizovalo. No a bola som teda veľmi prekvapená, deti takisto, že ktoré návrhy boli vybrané, ale napriek tomu, že teda boli to dve dievčatá, tak všetci pracovali, takže dnes tu vidíte viacej detí ako tie dve dievčence, ktorých návrhy boli zrealizované. Tých detí to vyvolalo taký pocit takej hrdosti, že sú žiakmi našej školy, že bývajú tu za mostami, ako sa hovorí, že za mostie alebo teda Zlatoviec. A boli nesmierne šťastné tie dve, úplne prekvapené a šťastné. A ja tým viac, lebo ten jeden návrh, tie tri prasiatka, vlastne sú takej spojitosti aj s našim ďalším úspechom v tomto školskom roku, kde tá istá pani učiteľka, ktorá učí výtvarnú v tej triede, tak tá istá nacvičila v anglickom jazyku divadlo aj s piesňami a na tom teda
na súťaži celoslovenskej získali druhé miesto, tak je to pre nás také akoby symbolické, že tie tri prasiatka, ktoré nám priniesli aj inú slávu, že nám priniesli aj ďalšiu slávu. A ten vláčik proste patrí na stanicu, takže ten si myslím, že sa tak do toho celkom pekne hodil.